Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO87 se věnuje rovnoměrnému přímočarému pohybu a úlohám. Řešme tuto úlohu. Petr jede na kole rychlostí 20 km za hodinu. Když se pohybuje od domova již 11 minut, tak za ním vyjede bratr rychlostí 25 km za hodinu. Za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od domova se bratři setkají? Řešte výpočtem i graficky. Nejprve si analyzujme text. Z něj je patrné, že Petr se pohybuje rychlostí 20 km v hodině a vyjel z domova o 11 minut dříve než jeho bratr. Bratr se poté pohybuje rychleji než Petr a konkrétně rychlostí 25 km za hodinu. Máme zjistit, za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od domova dojede bratr Petra. A celou situaci řešíme nejenom výpočetně, ale také pomocí grafů. Vypíšeme si informace ze zadání. Víme, že Petr se pohybuje rychlostí 20 km v hodině. Označíme rychlost V s indexem P. Víme také, že měl předstih 11 minut. Označíme indexem T0. Bratr se pohyboval 25 km za hodinu, označíme V s indexem B. A také si označíme neznámé, neboli to, na co se zadání ptá, a to je doba, kdy se setkají, a také v jaké vzdálenosti se bratr a Petr setkají. Je nutné si udělat pořádek s jednotkami. Kilometry za hodinu a minuty sobě rozhodně neodpovídají. Proto si minuty převedeme na hodiny, a to tak, že 11 minut vydělíme 60 a získáváme 0,183 hodiny, s kterými následně můžeme pracovat. Na nákresu vidíte pozici Petra, který je v čase, kdy jsme začali měřit celý příklad vzdálen od domova, již o úsek S0, a to proto, že zadání říká, že vyrazil z domova o 11 minut dříve než jeho bratr. 11 minut poté, co vyrazil Petr, vidíte v červeném trikotu, vyjíždí z domova jeho bratr, vidíte v modrém trikotu. Vzdálenost mezi pozicemi domov a Petr, tedy mezi pozicemi 1 a 2, je úsek S0, který si za chvíli vypočítáme. Od této chvíle se pohybují oba bratři směrem ke svému setkání. Znamená to tedy, že čas, který se od této chvíle odvíjí, je stejný jak pro Petra, tak pro jeho bratra. Převeďme si úlohu do rovnic. Nejprve nás zajímá úsek S0, tedy úsek, po který se pohyboval Petr, než vůbec jeho bratr vyrazil z domova. Protože jde o rovnoměrný přímočarý pohyb, tak dráha je V krát T. Konkrétně úsek S0 je rychlost Petra krát čas T0, o který se pohyboval Petr delší dobu. Následně, když vyjel jeho bratr, tak ještě urazil další dráhu, označíme S indexem P. Pořád se pohyboval stejnou rychlostí V s indexem P a pohyboval se po určitý čas, za který ho musel dohonit jeho bratr. Bratr vyrazil z domova za Petrem a pohyboval se stále stejnou rychlostí V s indexem B, rovnoměrným přímočarým pohybem a trvalo mu čas T, než svého bratra dohonil. Udělejme si takovou analýzu, co vše vlastně známe. Známou je čas, o který se pohybuje Petr déle než jeho bratr. Také známe rychlost, kterou se pohybuje Petr, a proto není problém si spočítat úsek S0.
Jak bylo řečeno, rychlost Petra známe. Známe také rychlost bratra. Ovšem nevíme, jak dlouho se oba bratři pohybovali, než se setkali. Proto časy jsou pro nás neznámou a tedy zároveň nejsme schopni určit a spočítat dráhy jak bratra, tak Petra. Tedy z těchto informací by se zdálo, že úloha je neřešitelná. Ovšem není tomu tak. Stačí si pouze uvědomit, že lze dosadit do vztahu, který vzájemně propojuje dráhy Petra a bratra. Víme totiž, že oba od domova urazí do svého setkání stejnou vzdálenost. To, že měl Petr náskok, neznamená, že dohromady neurazil stejnou dráhu, i když to bylo za delší čas. Proto platí, že dráha bratra je počáteční vzdálenost Petra, kterou měl od domova, než bratr vjel, a dráha, kterou ještě Petr urazil, než ho bratr dohonil. Stačí nám tedy dosadit dráhu S0, také dosadíme dráhu, kterou urazil bratr, a poslední je dosazení dráhy Petra. Vidíme, že po dosazení známe rychlost bratra, počáteční úsek S0, rychlost Petra a máme pouze jednu rovnici o jediné neznámé, která je bez problému řešitelná. Úsek S0 již nyní dokážeme vypočítat. Víme, jakou rychlostí se Petr pohyboval, že se jednalo o 20 km v hodině, a že měl náskok 11 minut, což je 0,183 hodiny. Výsledkem je tedy úsek 3,66 km, o který byl napřed, než vyjel jeho bratr. Vyjádřeme si nyní dobu, která musela uplynout, aby bratr dohonil Petra. Vidíme závislost, ve které si celý výraz VP krát T převedeme na levou stranu rovnice a tím se nám objeví mezi výrazy znaménko minus. Protože v obou výrazech je neznámá T, je možné, abychom ji vytkli a v závorce pak zůstává rychlost bratra minus rychlost Petra. Pokud vyjádříme neznámý čas T, tak ve jmenovateli se objevuje VB minus VP a v čitateli úsek S0. Všechny údaje známe, můžeme tedy dosazovat. S0 je 3,66 km, vypočetli jsme před chvílí. Rychlost Petra 20 km v hodině, rychlost bratra 25 km v hodině a výsledkem je potom 0,73 hodiny, což odpovídá hodnotě 43,8 minuty. Podívejme se na celkovou rekapitulaci úlohy. Úsek S0 jsme vypočítali a jedná se o jí známou hodnotu, jde o 3,66 km. Ale také nás zajímá následná dráha, kterou ještě musel Petr urazit, než ho bratr dohonil. A protože víme, že se pohyboval ještě 0,73 hodiny a jeho rychlost je 20 km v hodině, tak lze vypočítat, že se pohyboval ještě 14,6 km. Bratr se však pohyboval rychleji, a to rychlostí 25 km v hodině, a proto musel urazit úsek, který odpovídá součinu 25×0,73, a to je 18,26 km. Závěrem lze konstatovat, že bratr na jízdním kole dohoní Petra za 0,73 hodiny ve vzdálenosti 18,26 km od domova. A zbývá už jen grafické vyjádření úlohy. Bratr výjíždí od domova
proto označíme úsek 0 sekund 0 km a musel za 43,8 desetin sekundy dojet do vzdálenosti 18,3 desetin kilometru. Tedy propojíme tyto dva počáteční a koncové body a získáváme graf pohybu bratra, kdy i rovnice odpovídají přímé úměře, jak známe z teorie. Petr měl v době, kdy jsme začali měřit celou situaci, již za sebou 3,66 km, proto první bod musí být zde. A také za čas 43,8 desetin minuty urazil vzdálenost 18,3 km, což je bod koncový. Oba body propojíme a získáváme graf pohybu Petra. Rovnice jsou zde poněkud složitější než ty předchozí. Máme zde y se rovná b plus k krát x. B je právě konstanta, odpovídá těm 3,66 km. K je identifikátor přímé úměry a x je proměnný čas. Ještě závěrečný pohled na grafy. První graf je bratrův. Následně vidíme graf Petra a v posledním snímku jsou oba grafy zároveň, kde vidíme místo a čas setkání a jak by se situace vyvíjela, kdyby bratři pokračovali dále stejnými rychlostmi.